Tak já bych to možná vzal na stejnou úroveň, protože Slovácko je samozřejmě derby, je tam místní, nebo ne místní, ale je to klub, který fanoušci berou trošku jinak než spoustu jiných klubů, ale ta úroveň Sparty, Slavy a Slovácka si myslím, že je na stejné úrovni a samozřejmě pro nás to je derby, pro nás je to zajímavé utkání a určitě po té výhře, která se nám podařila, to bereme tak, že bychom rádi naše fanoušky potěšili nějakým dobrým výsledkem. Tak samozřejmě, že nám vítězství pomohlo, protože jsme byli v situaci, která nebyla úplně optimální a my nejsme úplně v optimální situaci celkově a každý bod je pro nás dobrý. Ale samozřejmě to vítězství s Teplicema pro nás bylo hodně důležitý před tak těžkým zápasem. Máte pravdu v tom, že minule se jeden hráč byl tak vyhecovaný, až to dostal červenou kartu, takže z toho pohledu určitě budeme upozorňovat hráče, že to jsou zápasy, které jsou nejenom o fotbalových schopnostech, ale trošku i o mentálních věcech a doufejme, že to zvládneme, protože k těm zápasům i ta chytrost a hloupost k tomu patří. Tak samozřejmě, že Slovácko respektujeme a víme, že v poslední době často hraje o ty nejvyšší příčky, o pohárové umístění. Na druhou stranu, my bychom byli rádi, abychom konečně na Slovácku po nějaké době bodovali, takže z toho pohledu víme, že nemůžeme hrát nějaký fotbal ve smyslu, tak si to rozdejme a pojďme nahoru dolů, chceme hrát organizovaně, budeme chtít hrát důsledně a samozřejmě budeme chtít i tou ofenzivou Slovácko potrápit. Tak já si myslím, že to je za prvé trenérem, za druhé složení mužstva. Myslím si, že mají hodně zkušený mužstvo, jsou tam hráči, kteří možná už dávno měli skončit, ale přesto si tu výkonnost udržují a je vidět, že jsou dobře připraveni, takže z toho pohledu ty zkušenosti jsou někdy obrovskou výhodou a Slovácko toho využívá a myslím si, že to mají hodně stabilizovaný, málo změn. Takže oni jdou cestou spíš takové stabilizace a vím, že to je hodně rodinný klub, že to je klub, který drží pohromadě a oni se možná těší na to, když vyhrají, že to můžou oslavit, protože jsou tam hráči, kteří ty oslavy mají rádi. Teďka už jsme dlouho spolu nemluvili, nebo když se bavíme, tak se samozřejmě před zápasem vůbec ne, protože to asi není vhodné, ale po zápase si asi určitě zavoláme, takže je to na bázi, kdy jsme spolu prožili spoustu let a rádi si zavoláme, rádi. Si pokecáme o spousty věcech a vzpomínáme, ale teď před zápasem určitě by to nebylo nejvhodnější. Tak já si myslím, že fanoušci sledovali ten zápas určitě s napětím, protože chtěli, aby jsme postoupili a tak ale viděli, že jsme dali prostor mladým hráčům a hráčům, kteří třeba nemají takovou minutáž v těch soutěžních utkáních, jako by chtěli. Spoustu věcí nám to ukázalo, o spoustu věcí jsme chytřejší, ale samozřejmě ten zápas byl spíš pro hráče, kteří tolik prostoru prostě nedostávali. Jako spíš využijem toho, že hráči budou mít po dlouhé době 2 dny volno, protože teďka to bylo hodně nabitý a toho volna nebylo tolik, takže budou mít sobotu, neděli volno, ale jinak ten první týden bude trošku náročnější a ten druhý týden už bude vlastně zase příprava na soutěžní utkání a na to, abychom prostě uhráli co nejvíc bodů v podzimní části soutěže, abychom mohli v klidu přezimovat. Zatím těch bodů moc nemáme a ty body prostě potřebujeme.